Čus lidi, tady je Vokulkář a hlásím se s dalším videem a jak jsem říkal posledně, netrvalo to tak dlouho, jako ta předchozí pauza. A pohledem na úplně úžasný kamo, Ad Per Aspera Ad Astra, Vzhůru ke hvězdám a zbořený sloup na Runbergu, zahajujem dnešní komentovaný replay, desítkový matchmaker a na Runbergu s CSM, já tohle ten tank jezdím o full gold, prostě ty APčka mě na tom nepřišly dobrý. Chci se s tím tankem bavit a nechci se prostě trápit, takže, pardon. Jinak tato bitva se odehrává už v době, kdy je ten maraton na STRVK, což je ten kontroverzní devítkový premiér, kontroverzní ne statem, ale tím, že je devítka a že vydělává bony. Takže v každé bitvě se objevují tanky jako 260, Favol, Chieftain a tak dále, tak dále. Už to přepnu z té strany. Na Rumbergu já nárad najíždím z téhle strany, tady si myslím, že jsem propás ránu. Tohleto se potřebuji tady, měl včera, tato bitva je konkrétně ze včerejška, jsem měl několik situací, kdy jsem si říkal, kurňa, tam jsem propás ránu a ano, propás jsem tam ránu. Takže já se tady snažím dělat nějaký kolečka. Naštěstí oni přidali tenhle ten barák. Tady ten barák je tady novej, takže vy se za ním můžete schovat, to znamená, že tady, pardon, že vás chtějí střílet tady z toho růžku, tak tady ten barák jako, nechci, že vám úplně tolik pomáhá, ale pomůže vám aspoň od toho, že pak ji nedostanete tady odsaď, že, když tady chcete odjet. Tak, hledám tady nějakou pozici. V tuhle chvíli se snažím dělat damage, pardon, zaskočila s ní na ně. V tuhle chvíli se snažím dělat misi, fázi na to, abych nastřílel nejvíc damage z celého týmu. Myslím si, že musíme střílet nejvíc damage z obou týmů, nebo nejvíc damage z našeho týmu. Teď nevím, jednu tady z těch dvou udělám prostě na damage, takže se snažím neprodávat hápka a farmit damage. Tak tady si říkám, tam by na něj mohlo být vidět, na toho týpka, tam by na něj mohlo být vidět. Tady ty křoví na tom středu jsou taky jako zvláštní, já vím, že si tady trošku hrou s ohněm. A Patriot. Řežu jak máslo. Nažral se, vzobědval. No a tady jezdí pěkně, o té třicítka odšpuntovala chudáka. Zatím je to 2-0, vypadá to celkem cool. A upřímně řečeno nevypadá to, že by se mělo něco špatnýho stát. Tak. Tady Centurion 7-1, škoda T27. Tady na toho centa si myslím, že tam někde byla ráno. Ale zase na druhou stranu, vidíte, já jsem na tom středu a úplně se mi nechce střílet, abych se jako nespo, takže zbytečně hledám rány. Teď fakt jsem ztracený jak lečo tady v tom. Hledám toho centa, hledám tu fázi. Říkám, a pojď, teď ti dám tu ránu. Ale vidíte, hledám si ty double bushe, nechci prostě se zbytečně spotnout, protože nerad bych pak dostal nějaký insta nákup z města. Tak, a teď ta fáze, říkám si, kurňa, jak to, že na ní nevidím, teď tady je přece vidět. Říkám, aha, five head, měl bych si trošku popojet bokem a pak ho uvidím. 5-1 náma. Tady bychom chtěli poděkovat panu ve fázi, je to obrovský donator, HPček. A v současné chvíli myslím si, že velmi přispěje jako k tomu, aby tato hra měla tak dobrý číslo, jaký má. Tak, týpek z fází se rozhodl, že popojede. A já si na něj prostě počkám. Tady není třeba kam se hrát, jo? Zatím je to 3-0. Vypadá to, že to máme jednoznačně v kapse. Tak, 4-0. V tuhle chvíli náš tým asi si řekl, hej, to je jasně vyhraný a prostě nazdar. Tak, fáze, krásně, farmím. Vpravo se spotlo prase. Hlídám si prase, jak říkám, co mě tady kurňa spotlo? Asi ta 430. Tak, naši se rozhodují, že budou najíždět na 430. A tady si myslím, že jsem udělal chybu, tady si myslím, že jsem měl být mnohem agresivnější na té pozici, protože tam se na tu 430 se dá normálně střílet. Ale musíte si najít víc doleva nebo doprava, než jsem milé. A to je prostě škoda, že jo, tady zbytečně prostě propásávám HPčka. A týpek ze 430, co je tam prostě farmí, protože já nejsem schopný mu najít na prdel. Bože, to je tak špatně zahraný tohleto. Našel jsem pána s fází, nenašel jsem pána s fází, ale něco našlo mě. Říkám, co mě to tady kurňa spotlo, jak jsem se ho takový trošku vyhaluškovaný. A krásně 260, bounce. Tady přijde taková série run, kdy si říkám, to snad není možný. To snad není možný. Spotnul jsem se. Sučko. Na treku.
Pošlem ještě jednu? To byl zásah. Tohle to byl rozhodně zásah. Tak. 5-2. Ale když se podíváte, tak na HPčka. Co to je jako je, jo? To mi prostě... Teď jsi měl kliku. Ze zadku kliku. Nice. Tak, tady to prase, furt se bojím, aby se na mě neotočilo, on tam naštěstí má tu Viktorku, naštěstí má to proč je to, protože on to jako úplně udělat nemůže. Já jsem tě, my sice vedem ještě o dva tanky, ale už úplně jako nevedem o HPčka. Tak, pojď do bůčku, rána. Tak mě to RNG předtím potrolo, tak si myslím, že ta rána letěla trošku jinak, než jsem mířil a byl jsem rád, že jsem vůbec trefil. Tak. Prasátko, pěkně za stromem. Řach, tu máš jednu ránu. Tak, pořád vedem, ale HPčka jsou jakž takž vyrovnaný. To znamená, že jejich story jsou trošičku zdravější než ty naše. Tak, a teď v jednu chvíli jsme přišli ve velmi krátkém sledu okamžiku o tři tanky. Což není úplně cool. Zase jsem se spod, říkám si, co se kurně děje. A asi ta 430. Asi ta 430, zatím máme 3,5 damage. Nějakým způsobem tady operujeme na tom středu. Říkám, možná jsem měl být víc akční. Při pohledu na to, když vidím, kde jsou ty tanky. On totiž, když nesvítí RHMko a nesvítí wafle, tak se vám úplně nechce jako pušovat tady za ty baráky. Protože přece jenom jako dostat od wafle plus od RHMka, že jo, to i když mají oba malý děla, to je za 1000, když mají velký děla, nedej bože, špatná rána. Tak to je prostě za 1500. Tak, tady hledám ránu, nacházím. Dávám. A tady je prostě vidět ta 430 s podporou těch tanků za ním, že je prostě je velmi silná. Možná už jsem měl dávno sjet sem dolů, tady k tomu baráku, tady si najít hull down a farmit ho prostě z toho spodku. Tak. Světě, nediv se, začínáme prohrávat. A teď nastane taková situace, řekněme, že tomu úplně jako neporozumíme, ale stane se. Tak, prasátko. Prasátko, přemýšlím, že si na něj najdu ránu. Zkusím si zase najít ten úhel, který jsem měl předtím. Tak a já vyčkávám. Říkám si, tak pojď. A on se ve chvíli se rozjede a já samozřejmě trefím tu buldu. A teď se snažím... Teď vidíte tyhle ty stromy? Tak on jede v podstatě za těma stromama. Zatímco já jsem měl, takže my jsme jeli, že jo. Takže jsme se ty stromy v podstatě ho pokryli. Já jsem ho nestihl spotnout, dřív než to projel. A nestihl jsem mu dát tu ránu. A teď si říkám, OK, tady je proč, že to on bude chtít asi najet sem zezadu. Tak si říkám, dobře, tady jsou ještě tři tanky, tak to tady opustím a zkusím najít do toho města. Abych, když tak odchytnul to prase, kdyby mělo nějaký tendence prostě najet sem dopředu. A viděli jsme, že Waffle vypla 140, to znamená, že Waffle opravdu sedí někde tady vzadu. Tak 260 mezi tím likviduje... Protože to ale teď si komu to vysvětlila. Tak a teď bohužel, tady týpek s Viktorkou, Sonic Master, tady, jestli to neznáte tu mapu, tak tady skrz tohleto okno je vidět, jo. Tady takhle, jak máte to okýnko, tady, nebo neznáte tu pozici, tady je Mulda a vy jste skrz tohleto schopni na ně střílet. No a v tu chvíli samozřejmě, týpek s prasetem jako se řekl, že nepojede, že jo, protože je na spotu. Takže já teď tady musím čekat, co se prostě stane. Tak, prase, jedna rána, zajíždím, on vystřelil. Naštěstí mě dal jenom vnější track. Takže teď já vím, že mám spoustu času, bohužel jsem vyjel do ráně té Viktorce. Ale prase jsme dodělali. A rána na to, RNG ne to, ale osmičková škodovka, Hevina, ty kopulky jsou markantní a s tím dělem s tím nábojem, co mám, by neměl by problém probít. Takže máme 5k damage, 2 kilíky, je to 9-11, tady týpek dostal trečíno, tak než stihnul zajet, tak jsem mu dal tu ránu. A teď si říkám, hele, dlouho nikdo nebyl na zelený, stálo by za to. Můj plán byl rozjet se, dostat se sem na hull down, tamhle když a paflička, pic, rána, au, 710. Velký dělo, tady možná jsem mohl nabít hečko na tu ránu, ale nechtěl jsem říkat, že něco trefím, tak a teď 21 hápek a teď si říkám, pojď Viktorko, doražil, a k tomu, co jsem chtěl udělat, chtěl jsem se dostat sem,
na tuhle tu pozici, abych měl prostě kontrolu nad tím polem, že jo. Když se dostanete sem, tak máte jakousi takovou šanci prostě, že jo, naspotit to, nastřílet to. Tady docela, je to docela hratelný proti tomu puši z vrchu, jo? Dáte se docela schovat, když máte za sebou celý tým. Takže já tady tak jako zkouším nějaký harakiri, už zase nemám moc HPček, 430 mě má na 3, s pomocí RHMka možná na 2. Je to RHMko? Ne, pardon, je to CDAčko. CDAčko, já jsem myslel, že RHMko, je to CDAčko. Jaj, takový Jouda. Ani nevím, kdo proti mě hrál. Tak, teď si říkám, OK, dobře, Leopard dlouho nesvítil, tak zkusím se podívat ve městě. Je to takový, teď je to taková vyčkávaná, je to 11-11, na HPčka je to vyrovnaný, jejich tank v podstatě nesvítil. A jeden ten tank v podstatě nesvítil, tak říkám, aha, to nikdo není. Asi by mělo dojít v tuhle chvíli, že nebudou čekat v tom městě na nás. Já tady snažím nějakým způsobem najít, nevím, jestli je to úplně nejchytřejší, pak bych se spotnul o toho Leoparda, mě pravděpodobně stihne dát ráno, než já stihnu dát ráno jemu zpátky. Pač Gun Handling CS versus PTA není úplně... A teď, proč je to dostalo za 4 bábů? A vidíme, kde je 430. A teď v tuhle chvíli říkám, OK, jestliže 430 je tady, tak není moc pravděpodobný, že někdo bude tady. Pokud jo, tak dí se vůle boží. Já to tady teda vezmu ještě jako víc safe. A teď si říkám, pingám prostě tý Viktorce takový, že říkám, pojď za mnou, dostaneme se sem nahoru a ze zhora prostě od svého týpka. Protože už tady není to okno, tak se dá prostě najet sem nahoru. Takže já tady jedu. A problém je, že on mě pravděpodobně stihne spotnout s tím, s tou 430, když tam budu projíždět. A budu doufat, že mi nedá ránu. Takže tady jsme ho našli. Myslím, že to byl můj spot, že jsem se ho spotnul. Teď on pořádně netuší, co se děje. Tady jsem mu poslal jednu, už mám ledničku. A tady si troufnu, že jsem... Jo, tady jsem se spotnul. Tady jsem udělal chybu, tady jsem měl zůstat, dokud si nenabiju, tak jsem tak zkusil jednu vystřelit a říkám, aha, moment, já nestihnu přejet nahoru a nechtěl jsem mu dávat tu ránu zadarmo, protože pak bych ztratil tu víru. Takže jsem si tady našel Haldom, o kterém jsem ani netušil, že tam je. A ještě přes něj sklopím, jo, ještě přes to prostě krásně sklopím. Teď hledám prostě tu kopulku. A v tuhle chvíli já si trochu dělám trošku víru, jsem trošičku nad ním. No a tady samozřejmě ta kopulka prošla. Tak, teď už vedem a čas se chýlí ke konci, že je potřeba začít s tím něco dělat. Kolik má HPček Leoš? Zhruba půlku, no, přes dvě třetiny, pak tady máme ještě někde toho centa a plus nesvítící CDAčko. Takže, já jsem si řekl, hele, náš začal kepovat. To jsem úplně nechyt tenhle moment, nemyslím si, že to byl úplně nejlepší nápad. No a v tuhle tu chvíli, myslím si, že mi, teď myslím, že budu psát tomu týpkovi, že jsem nevěděl, jestli jako umí anglicky, nebo to je asi pravděpodobně stejně ten chat vůbec neabsolvoval. A teď si říkám, hele, asi bych se měl rozjet. Teď mi to někdy dojde, hele, když ty naši vlastně kepujou, tak je docela velká šance, že ty jejich se budou vracet zpátky, že jo. Takže se tady rozjíždím a spotuje se to CDAčko proti té naše Viktorce, já se tady snažím dotáhnout ránu a tu jsem uspěchal. To jsem uspěchal, mně vůbec nedošlo, že se týpek asi zkusí na ní rozjet, takže tady mi utekla rána. Dávám mu jednu. S tou Viktorkou on se ho bojí, nebo respektive ho netrefuje. A naštěstí on se mi tady zastavil. Takže jsem ho stihnul dopnout. No a máme nějakou minutku. Do konce hry já teď v tuhle chvíli už nezbývá, než prostě valit dopředu, máme přesně minuta do konce hry a je potřeba prostě jet, no. Třeba tady bohužel, ten Leoš to zahrál dobře, on tady je prostě, tady že jo, je křoví, ze kterého on je schopný střílet, vystřílí a potne se až po výstřelu a pak si zajede, že jo, takže v tu chvíli naše CDAčko už, teda CDAčko, naše protože to už nemá šanci, já jsem se spot, to znamená, že ten cent je prostě někde tady. Takže tady jedu do té lení těch křoví, nechtěl jsem, abych dostal od toho Leoše, protože ten Leoš tuhle chvíli má jeho čas vyřešit. Tak, cent mě dingá, no a já prostě valím, teď si říkám, teď už prostě budu despotnutý. Hledám rány na toho Leoše, jenomže ten Leoš je prostě tady v tom výklenku
kam za ním vy musíte dojet, že jo. Takže spotli jsme si centa, rána, moje rána byla rychlejší než rána té Viktorky a teď jedu na toho Leoše. Ale jak slyšíte, už nám tíká čas a je to trapný, ale je to opět remíza. Tady ještě se mi spotne ten Leoš, já už jsem nestihl vystřelit, takže bohužel další remíza, 6 kilů, viditelných 7600 damage. A jak v minulý bitvě jsem neměl úplně HPčka, abych mohl něco dělat, tak tady jsem HPčka měl, ale nakonec mi prostě bohužel došel čas. Chtělo to, měl 900 HPek, byli jsme na něj 2, 10-15 vteřin, chtělo to 15 vteřin navíc, asi by se to tam našlo, asi by se to při zpětné analýze v tom replay našlo těch 15 vteřin navíc, ale nedá se nic dělat, no. OK, jdem se podívat na výsledky. Tak, tady máme výsledky, samozřejmě M-ko. První znáček nadělo, 8000 damage, to znamená, že ta slepice do toho sučka prošla. High caliber, Top Ganos za 6 kilů. Poměrně kvalitní XP. Kredy tam už nic teda tak závrat. Samozřejmě tahle hra bude extrémní minus, že jo, protože jsme střílili goldy. Je to 1058 base expu. A ještě v tom myslím, že není započítaný ten odvážný odpor. S odvážným odporem je to 1655 base expu za porážku. Což je něco naprosto šíleného, samozřejmě kreditově absolutní mínus, protože jsme vystřelili skoro všechny CR, co jsme na tom tanku měli. A se pojádáme na tu hru, zase to bylo o tom, že na každé straně, u nich hráli teda jako víc tyto hráči, u nás to prostě bylo, hrál jsem já, podobnou pár dalších lidí mělo nějaký jako výkony, ale jinak to bylo takový opravdu, zase si zastřílili 4 hráči z každého týmu, což se poslední dobou děje poměrně často. Je to škoda podařit mít dvě takovýhle hry ve velmi krátké době, kdy člověk prostě jako nastřílí bambilion a nedostane se k tomu, aby tu hru dotáhnul do vítězného konce, snad někdy příště. Ještě tady koukám, je vtipný, že ten typ pěkně trefl, že jsem mu zablokoval tu ránu, objevil se mi tady v té battle efficiency. To je docela vtipný. Jo. Tak jo, hele, tohle to byla druhá bitva, řekněme, na stejný téma, s jiným strojem na jiný mapě. V obou bitvách by se asi dali najít lepší play, jak by se to dalo vyhrát, ale po bitvě je každý generál. Já vám moc děkuju za slídnutí a budu se těšit u nějakého dalšího streamu nebo videa. Čau.